Olha, tá chorando isso aí. Essa mamuta não tá voltando. Že by byla? No, říkám to. Thank you.
stále na to. Parašutistě na poslední pilot vyskočí. Nevidím, no poznáš, na 3 kilometry červenou, on mě ví a dveře nevidí. Zkusit tady takový.
Cześć. Jak brzka ci mam żyć? No, oni jsou vyštěný, oni to přistávají tady svádě, aby tady měli daleko nahoru. Ten skučí na záda. Ten ale nemá. Oni vědějí, že... To jak by mu nevyrechával, ty vlastně. Zvuky. Ale to je to, co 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 je to,
Chtěl zajíce. To bylo frajerský teď. Musí. Jo.